Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Pán prstenů návrat krále. Dneska nás čeká druhý speciální expící díl, konkrétně v úrovni The Southern Gate. Minule jsme hráli tady úroveň Kirit Ungol, kde jsme dosáhli s Faramirem 6. levelu. No a teď pokračujeme a pokusíme se dostat až na 10. Tady už máme připraveno Faramira, není na co čekat, jdeme rovnou do úrovně. Jedná se přesně o tu úroveň, kde se dá zabít největší počet nepřátel z celé hry, když tam nepočítám palantýry, tam možná, že je to větší, i když těžko říct. Jinak ze všech příběhových úrovní by tady mělo být nejvíc nepřátel, kteří jenom čekají na to, až je zabijeme. Je to něco přes 200. No a vy, když to hrajete dobře, můžete klidně zabít všechny na perfect mod, což samozřejmě asi nebude teď můj případ. Tak, jdete sem, první co se stane, skočí sem obr. Vy ho můžete zabít oštěpem, ale to já dělat nechci. Proč to dělat nechci? No protože já chci zabít na perfect mod. Proč bych ho zabíjel teď nějakým oštěpem na fair, když ho můžu zabít na perfect mod? Buď ho zabiju teď, tím oštěpem, když budu mít možnost ho hodit, tak okamžitě šup a máme 1200 perfect z obra. Tak, došel mi perfect mod, nesekám do nepřátel, čekám, oni do mě velice rádi seknou sami, já si aktivuji Orcbane a zabijeme je. No a tohle je to, co budeme dělat celou úroveň. Tady ta úroveň je jenom o tom, že postupně pořád pracujete to kombo, aktivujete si perfect mod a zabijete jenom na perfect, nic jiného neděláte. Je to takový trošku nudnější. Ta úroveň, co jsme hráli minule, je určitě zajímavější, protože se tam děje víc zajímavých věcí. Tady jsem zkoušel, jestli už mám to kombo na zabijení Urukhaiů. Očividně ne, že musíme čekat na malýho skřeta. A jakmile je tu malý skřet. Tady je zase výhoda, že jsou tu jak malý skřeti, tak ty velcí Urukové, takže vy se na těch malých aktivujete to kombo. A potom ty velký rubete tím perfect modem. Teď jsem bohužel zavěděl na fair, nevadí. Já už mám další level, teď už bych možná mohl mít na ty Urukhaie to kombo, potřebuji to vyzkoušet, potřebuji, aby mě někdo seknul, ano. Takže jakmile máte sedmičku, máte Bane of Sauron, no a už jste úplně v pohodě, protože můžete si to procnout o cokoliv. Zase na fair, naštěstí to byly vždycky ty malý skřetí, ty mi zase tak nevadí. Ty dají méně expů, takže tam není taková ztráta. Jinak samozřejmě lepší, proč jsem si ten perfect mod, jak už jsem několikrát říkal, přes ten kouř, protože ten vám vydrží díl, tady ten má poměrně krátké trvání. Tady je dobrý si odpálit ten katapult, protože ono mezi tím se vám tady schromáždí další skřeti. A já to teď hned využiju. Jo, teď jsem ho bohužel zabil tím instakillem, to jsem ani nechtěl. Tak dokud máme ten perfect mod z toho, tak toho využijem. Počkám, až mi zmizí, aktivuji si kouř a jdu si aktivovat pořádný perfect mod přes kouř. Nějaký excelentní killy, nevadí. Bohužel tady není zase tak moc nepřátel, oni jsou tamhle vzadu, já jsem se k ním nedokázal propracovat. Takže to je trošku ztráta. No a v této úrovni, proč je tu tolik skřetů? No protože ono to má vypadat, jako když hrajete tu příběhovou úroveň, že je tu vlastně neomezeně, že oni pořád nabíhají z kraje mapy další a další. Ovšem, když to hrajete tak jako já teď, že vyloženě chcete všechny zabít, tak zjistíte, že potom, co jich zabijete asi 210, 30, něco takového, tak ty skřeti přestanou chodit a zkrátka dojdou. No a kvůli tomu je to fakt skvělá úroveň na expení, když věřím tomu, že to asi vývojáři takhle původně nezamýšleli. Tak, okamžitě jsem si aktivoval perfect mod a hned to tady rubu. Tady je velká výhoda, jak ten perfect mod zvyšuje ten damage. Že nejenom, že máte teda zvýšený ty expy v tu chvíli, ale vy je zabijete rychleji ty nepřátelé. Takže máte šanci si jich sfarmit víc, než vám to skončí. Ono to má podle mě trošku jinak dlouhou animaci, když zabijete toho malého nebo velkého tím kombem. Takže možná, že je výhodnější zabít jeden z těch druhů, ale já teda rozhodně nevím, která z těch animací je rychlejší. Tak tady je dobrý takhle ke kraji, protože odsud se spawnou ty skřeti, takže tady máte docela dobrou frekvenci, jak často sem chodí. A jakmile si aktivujete to kombičko, tak tady můžete pěkně rubat. Víte, že tam se nedají, tam mi tady přibíhají jakoby z mimo mapy. Takže oni na vás můžou skočit nebo prostě nějak sekat dřív, než vy na ně můžete. Naštěstí tam nechodí lučišníci. Stihneme to. Jo, další perfect kill. No, tady už vidíme, že jsou tady připravení na střelení na to, abych si aktivoval kouř a vyrubal to tady pěkně na dlouhý perfect mod. Tady je hromada těch mrňousů. Ještě někdo, pojďte.
Než mi zmizí ten perfect mod, bohužel zdrhli. Ještě jeden máme. Wow, tak ten mě dobře seknul, jsem vůbec nečekal, že ještě se tím útokem vrátí. On seknul, myslím, směrem nahoru, jsem myslel, že je konec, ještě seknul dolů. Teď vidíte ten ohromný mumraj, co tady je. Bohužel máme ten kratší perfect mod, ale snad tu něco stihnu vymlátit. Zdá se, že jo. No, teď se zdá, že se všichni odešli. Já bych se mohl přesunout na pravou stranu, tam je ještě jeden katapult. Ale ono víc skřetů se spawnuje tady, protože jak jsou tu dva katapulty, tak jich je tady jakože dvakrát víc. Takže pro vás je nejvýhodnější být tady v tom prostoru, kde máte šanci na nejvíc killů. No vidíte, že není to tak těžký to procnout, kdo hrajete hry typu Dark Souls, kde musíte mnohem asi pohotověji být schopni a přesněji hitnout blok, tak tady budete úplně v pohodě a budete tím kombem je schopni manšotovat pořád do kolečka. Wow. Pokud ne, tak občas dopadnete jako já, ale stejně není problém. Když mi ty životy spadnou, tak se prostě jenom vyhýlu nějakým poušnem, kterým z nich vypadne. Plus v téhle misi jsou jeden nebo dva poušny nahoře na hradbách, takže tak potom můžeme jít tam a tam se vyhýlovat. Takže rozhodně tady není problém s životy. Jediný problém tady je, že ty skřetí nejdou vyloženě po vás, oni tady prostě pobíhají po okolí, takže někdy je trošku problém je vůbec najít, abyste je mohli vymlátit. A vidíte, že už to tu trošku řídne, si myslím. Takže na začátku, když jsme vystřelili katapult, tak tady bylo víc těch nepřátel. Tak, to už byl fair kill. Já se jenom mrknu doprava, jak už jsem říkal, je tam ještě jeden katapult. Myslím si, že se vyplatí se mrknout. Okamžitě si aktivuju kombíčko a jdu to tady vymlátit. Nejdřív předtím, než hodím ten katapult. A potom hned znova. Tak to už je asi druhý nebo třetí level up v této úrovni. Běží to fakt strašně rychle. Na druhou stranu ty nepřátelé už pomalu ubývají, takže už by to chtělo se tak nějak dolevlovat pomalu. Ale pořád je nahoře ještě ten dobr, kterýho jsem teď trefil. Pak tam máme toho olifanta na konci. Ještě přiběhne 8 skřetů skrz tu bránu, které můžeme zabít. Nahoře jsou nějaký skřeti, takže perfect killů je tady ještě k dispozici hodně. A právě myslím si, že když jsem točil posledně tu sérii, tak jsem právě tady v té úrovni dosáhl toho 10. levelu. Tam jsem teda hrál za Gimliho, pokud si dobře vzpomínám. Což Gimli v této úrovni úplně skvělý, protože Gimli je nejlepší milíčko ve hře. Nebo potenciálně s Gandalfem, kde Gandalf má lepší dosah útoku, ale Gimli má větší damage. Tento rube úplně brutálně to obou ručí sekerou. A zároveň i ta druhá úroveň, tam taky nemáte problém s Gimlim, protože Gimliho jediná slabina je, že má fakt špatný střely, on jenom vrhá sekery, je to podobný jako hobiti vrhají díky, takže opravdu nic moc, ale v úrovni, kde nepotřebujete střílet, tak je to absolutně skvělý. Já to mám právě radši teda možná než Gimliho v této úrovni právě buď Faramira nebo Aragorna nebo Gandalfa kvůli tomu, že mají větší rozsah na ten útok, než ten vyloženě velikost toho damage. Ovšem na tu minulou úroveň třeba, to jsem hrál v minulém díle, tak tam si myslím, že je lepší Gimli, protože tam nemáte tak velkou plochu, ze které nás naskakují skřeti ze všech stran. No, vidíte, pořád chodí další. Je tady docela výrazně, bych řekl, zábavnější to hrát ve dvou, tuhle úroveň, protože když hrajete ve dvou, tak pod tím barem s tím hrdinou, co máte vlevo dole, tak ve dvou hráčích tam máte ještě napsaný číselně počet killů každého hráče, takže můžete mezi sebou soutěžit, kdo toho vykilluje víc. Hlavně vidíte, jak to ubývá, víte, kolik vám tam ještě jak zbývá těch skřetů. V jednom to tam bohužel není, ani to nejde, myslím, někde zapnout nastavení. A to už nebude perfektní kill, bude, protože se mi ho nepodařilo naštěstí dorazit. Další perfekt, další, ale teď už vidíte, že tu fakt ty skřeti už skoro nejsou. Je tady, kde jich na začátku bývalo třeba 20, tak teď jsou tady dva. Jinak to je taky hodně pěkný, že každá postava má vlastně svoji unikátní animaci tady toho perfektního killu. Wow. Já jsem tam ještě někoho zastřel šípem, tak to bylo docela hodně náhodný.
No a oni trošičku se rozdělují, oni někteří běhají po celý ty ploše ty skřetě, ale někteří jsou třeba jenom vpravo nebo někteří jenom vlevo, takže když jsem tam vykosil tu levou stranu, tak se teď ještě kouknu sem doprava. Protože tady ještě určitě nějací zbyli. A bohužel jsem trefil jenom katapult. Já si aktivuju kouř, protože proč ne? Tady jak jsou hodně rozlítaný, tak mě se bude hodit, když mi to chvíli vydrží ten perfect mod. Já jsem jako se mnou štěpem, ale zrovna tady přiběh skřetíka hitnul mě, ale nevadí. Ten perfect mod drží fakt dlouho, už ne. Tak sekněte do mě někdo, no. Ten sice seknul, ale sekal z mimo mapy, takže jsem se ho nevšiml. No, teď tu máme nádhernou skrumáž, asi 5 skřetů. No a vidíte, jak ten bar s těma expama už je úplně vlevo a další level up. A podle komba, ano, podle komba máme právě 10. level. Protože už mám tady to kombo, že zmáčnete 4 krátký útok a mu to udělá tenhle nádherný přemet, který vám ohromně zvyšuje ještě range. Tady to je největší range na basic ataku nebo na lehkým ataku ve hře, pokud se nepletu. Má to teda Faramir Aragorn, proto mám na 10 Faramira s Aragornem fakt rád. Třeba u Gandalfa, tady mám radši do 10 Gandalfa než tady ty, ale na 10 ten útok není zas tak dobrý jako u tady těch dvou. Zároveň u Gimliho je to taky fajn, ale nemá to ten rozsah. U Legolase tam vy získáte hlavně bonus v tom, že získáte skvělý šípy. Legolas v této úrovni je úplně nejvíc zábavný, když máte 10. level a střílíte po dvou šípy, který umí prolítávat skrz víc nepřátel, aktivujete si perfect mod a jenom střílíte a zabijete prostě na perfect mod tak brutálně rychle, že to je úplná mašina na killy. No a vidíte, že tady na levé straně už jsou všichni mrtví, už se tu nespawnují další skřeti. V pravé části to bude asi podobné. Takže jsem dosáhl 10. levelu tak nějak v tu chvíli, když jsem tady zabil poslední skřety. Ale jak jsem říkal, ještě jsou skřeti na hradbách, takže můžeme zkusit ještě, jestli půjde hitnout ta 11. Ale myslím si, že ne. Ale každopádně ten hlavní smysl, vyexpit postavu za 2 levely, to se mi podařilo splnit. Myslím si, že za jeden level to nejde, protože viděli jste, že minule jsme měli skoro všechno na perfect a i kdybych ty ostatní, který se mi na perfect nepodařili, tak rozhodně by mi to nedalo 4 levely. A tady zase bez těch komp, který mám na ty instantní killy, který mi generují ten perfect mod, tak bych nebyl schopen si nagenerovat ten perfect mod a zabije to v perfectu, ještě by mě třeba zabili. Tak, obr je skoro mrtvej, takže já teď využiju toho, že... Dobře. Užiju toho, že mám ten kouřík, půjdu si tady naseka perfect mod a zastřelíme obra. Máme perfektní kill z obra, když tady zabijem co půjde, než se objeví olifant. Vidíte, jak to prostě úplně zabijím fakt strašně rychle. No a máme tu olifanta. Když to nepokazím, tak by měl být v pohodě perfektní kill. Myslím si, že se mi to nepovedlo, když jsem hrál tu příběhovou úroveň. Ale to vůbec nevadí. To, že se to nepovedlo předtím, neznamená, že se to nepovede teď. Tak, já si potřebujeme na farmy tady ten perfect mod. Což by neměl být to tak těžký. Samozřejmě já si ho můžu dát tím, že někoho killnu, ale já se chci spíš nabrat tou defenzivou. Tak vidíte, že když se bráníte útokům, tak vám to taky generuje ty XP. Nebo ty XP, prostě tu čáru na ten perfect mod. Ale nedaří se mi to pořád nagenerovat, seká to do mě málo. Kombem nádherně, perfect mod, sice tam byl ten excellent kill. Tady ten bohužel se mi pletl Aragorn, takže jsem nestihl toho skřeta dorazit. Ale nevadí, dorazíme ho teď. A tady vidíte, že to dokážu one-shotovat už. Teď jsem měl perfect mod, měl jsem zabít olifanta, ale já si počkám. Já si počkám, až ho aktivuju znova. Nechci ponechat nic náhodě. A máme tu hromadu nepřátel, skvělý. Tak si tady aktivujeme perfect mod a nejdřív tady něco... A víte, máme 11, máme 11, pokud se nepletu. Nebo ne. Teď nevím, jestli tam byl level up nebo ne. Protože bar je uprostřed, to je divný. Ale zdalo se mi, že to napsal level up, tak pokud vy máte video, tak si to můžete vrátit, pokud jste si nevšimli. Je možné, že se to jenom zdálo, fakt nevím. No a co teď chci dělat, tak aktivaci perfect mod a zabít tady ty mamlasy taky na perfect, je jich tu hodně. Tady prostě těch perfektních killů ještě docela dost. Samozřejmě teď bych to jakoby nepotřeboval, protože už jsem nalevlovaný, ale chci jenom ukázat, s jakým přesahem se tady dá ta postava nalevlovat. No hlavně tady, když máte prostě tu 10, jako taková zábava to zabijete těma
skvělýma kombama plošnýma. No, teď tady máme ještě tu osmici těch skředů, kteří projdou bránou, a to je dalších 8 perfektních killů. Což tam dá nějakých 5600 expů. Ne, vlastně méně. No nevím, myslím za 600 ten perfektní kill, a jestli jich je 8. 6x 8 je 48, takže 4800. Tak to jsem tady nečekal. Tak pojď, sekni do mě. Nádhera. Tady nějaký zapomenutý, ale měl zapomenutý zůstat. Každopádně mě už ty samotný killy by nezajistili level up. Ovšem tím, že dostaneme po té úrovni 5000 za to, že máme perfect rating, tak dostanu dohromady ještě dalších 5000 a mělo by to na level up stačit. Tak já už si aktivuju kouř, jdu to teda mlátit a aktivujem to. Tak, teď jste viděli nádherně 4 killy na jeden shot. Takhle to má vypadat. A to je všechno? Ne, tady ještě jeden. Málem bychom na ně zapomněli. No a to je konec pro tuhle úroveň. Tak, schválně mě zajímá, kolik tam máme těch killů a jaký level nakonec máme. A jestli mi vyjde teda ta predikce, že bychom měli dostat ještě jeden. Takže na začátku jsme měli 6. level. Mám jenom 5 killů na fair. 3 na good. 7, 8 excelentních a zbytek perfekty. Takže level máme kolik? Ještě ten perfect rating. A 11. level, takže jsem se tam zmíril, jak jsem říkal, že tam level up, no to tak nevypadalo, ale z nějakého důvodu mi přišlo, že tam probliklo. Takže 221 perfektních killů v té úrovni teda můžeme vidět, že jich je tam těch killů dohromady 237, pokud se nepletu. A zabili jsme teda snad úplně všechno, nezbylo tam vůbec nic, takže takhle vypadá úroveň, na který si můžete nahrabat nejvíc ze všech úrovní, pokud teda si předtím zahrajete ten Kirit Ungol, kde se trošku předlevlujete. No a já si tady teď už vyberu ty další perky, kde teda nám toho tady už za stolik nezbývá. Tady si zlepšíme HPčka, zlepšíme damage toho ataku, speed ataku, což je právě tady ten skvělý, tohleto. A vy si ještě tady tímto zlepšíte, takže potom je to fakt brutální mašina na zabíjení. Stejně jako Aragorn. No, ještě tady máme nějaké vylepšení, které jsem předtím neměl. No a máme Faramira jako druhého hrdinu. Na 11 dokonce. A na full vylepšeného. Jinak já už s tím asi hrát nebudu, protože potom, co nás tady čeká, tedy Palantir of Saruman příště, tak na ty Palantíry oba si budu brát Gandalfa, protože Gandalf je prostě nejsilnější. A tam se zrovna jako oslabovat nechcete. Tohle první Palantír jsem odehrál několikrát i s Faramirem, jde to, i s Legolasem. Ten druhý Palantír si myslím, že v single playeru no, určitě by šel vyhrát i s jinýma charakterama, ale já mám dost problém vyhrát to i s tím Gandalfem, takže tam si taky určitě vezmu Gandalfa. Co je dobrý, když to hrajete třeba ve dvou, tak potom si můžete nakombit různý hrdiny, aby vám to sedělo, kde většinou si chcete vzít jeden Gandalfa. A druhý buď to Legolas, ať máte skvělý šípy, nebo právě třeba Aragorna Faramira, abyste měli něco dobrýho na blízko. Myslím si, že není tam dobrý Gimli, protože tam potřebujete podle mě silný střely v některých těch kolech té arény. Zároveň hobiti tam vůbec nedávají smysl, protože jsou špatní úplně ve všem. Kromě teda toho, že se můžou schovat. Každopádně to bude teda všechno pro tyhle dva speciální díly, minule a dnes. Doufám, že to třeba někdo z vás využije a že mu to pomůže. Můžete klidně do komentářů napsat třeba, jestli máte vlastní zkušenosti s nějakými úrovněmi, kde je dobré expit, ale myslím si, že lepší úrovně na expení než tyhle dvě tam prostě nejsou. Ale možná mi někde uniká něco, jak se dá nějaké mechaniky využít. Určitě mi taky napište, jestli třeba tu hru ještě někdy hrajete, jestli taky si občas jdete prostě takhle zarůbat s křety nebo třeba s kamarády nebo tak. No a to bude pro dnešek všechno. Příště se na vás budu těšit tedy u toho Palantíru. To bude něco těžšího, mělo by to být zatím nejtěžší ze všech těch úrovních, tam se asi trošku zapotím. No a to ani nebudu u tom druhým Palantíru, který úplně mi jasné, že budu hrát zase na nějakých 10 pokusů, než se mi to podaří odehrát a natočit.
Takže to nás čeká příště, budu se na vás příště těšit, pokud tady dorazíte, budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo popřípadě ten odběr. No a do příště, ahoj, ahoj.